Sparta mimochodem v této sezóně protočila už všechny tři své gólmany. Nejdřív byl jedničkou Nica, potom Holec, teď je jedničkou Heča, který byl donominován dokonce do národního týmu, teď pro Baráž. Je to pro tebe překvapení? Heča v reprezentaci? Tak je to pro mě celkem překvapení, no. tak, protože tak tyk vlastně nechytal poslední dobou. Tak já vím, že ve Slávě Mandous chytal skvěle. Teď si se dostal teda samozřejmě... Teď úplně nechytal skvěle ve tom linci, Ano, ale, ale, předtím měl neuvěřitelnou formu. Já jsem vůbec nečekal, že takhle je schopný zastoupit vlastně koláře. koláře. Ale, A teď už zase chytá dobře i kolář. Teď se vrací, vrací kolář, takže je to takový... A tak nahradil zřejmě třetího jako by brankáře na, to, na, tu trojku v podstatě si může jít sednout se kdokoliv. No. <laughs> <laughs> Když to tak přeženu, jako, se jako vším respektem ke klukům, ale uh, důležité je uh, hlavně, aby byl ten číslo jedna z zdravý. Další ukázky z show Taka najdete na sociálních sítích o tv Sport.